Já vybírám dřevo, dřevo vybírám, to jsme si řekli, ne? Že prostě mám nějaké dřevo, které ohodnotím, že z toho bude nějaký výrobek, třeba takového něco, špalek, který se potom veme, nějakým způsobem se nařeže a připraví se na výrobek. To je jeden, to je základ vlastně. To je základ celé toho výrobku. Dřevo na to je nejlepší měkčí, to znamená, že tohle z toho lipa, to je olše a dá se s tím dobře pracovat. Takové javory, takové duby, buky, to je na nic, protože z toho je dost těžká práce. Tak, polotovar máme vyrobe. Sedí, takhle se obšilo svěrák a 15 minut si takhle hraju. Nařežu si to takhle z kraje, no, a už to začíná. Zkusíme, no. No a teď ty bříška tady musíme nějak udělat takhle, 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 takhle. No a poslední fáze je tady a jedno srdíčko, které potěší někoho je na světě.